Vzkazy průvodců duše pro vás, moji milí. Dne 7.2.2020 přijala Sarah Weber Šťastná. V současnosti je čas přívalů energetických vln, takže je třeba se řádně uzemňovat, abychom vše ustáli. Rada jak? Vědomě používat chodidla k propojení s matkou zemí, vnímat sílu země, reálně žít, nebýt jenom teoretik, ale reálně žít nadšeně svůj život, doplňovat si červenou a hnědou barvu do potravin, do oblečení, muži, hlavně v podobě bot, pro propojení chodidel s matkou zemí. Pomůže i běh přírodou, skákání, dupání a jakákoliv fyzická námaha se zadýcháním. Ale nezapomínejte, že hlavně jsme lidé. To znamená, pokud každý den vědomě žiju šťastný život a to, co znám z takzvaných duchovních teorií, žijí prakticky, a cítím se u toho šťastně, že všechno zvládám. To je ta nejlepší rovnováha nebe a země. V lednu si naše těla zvykala na úplně novou jemnohmotnou energii planety Země s názvem Já jsem láska. Momentálně má tato energie vůdčí barvu tyrkysovou a doplňkové barvy jsou růžová, žlutá a červená. A toto vše obnášelo fyzické potíže našich těl i značnou únavu, která nás provázela celým lednem. Únor otevřel nádhernou energii a teď je čas být láskou. Pokud máte pocity, že některý den jste v euforii, lásky a štěstí, jste v pořádku. A užívejte si tuto vlnu, vytvořte v tyto dny vše, co se vám nabízí. Užijte si vše, co jde úplně na maximum a naplno. Pokud ovšem máte jindy pocit jiné vlny, že se cítíte jako nula, cítíte beznaděj a smutek, jde úplně jiná vlna kolektivního vědomí a tady prosím pozor. Musíte reagovat co nejdříve a dostat se z tohoto pocitu. První pomocí je dýchat, jít si zasportovat, zaběhat, nebo pomůže procházka, malá radost, světlo, vzduch, ale hlavně vědomě se rozhodnout pro šťastný den a najít a zažít všechny maličkosti, které nám vykouzlí úsměv na tváři. Pomůže i vědomá práce s mantrou Já jsem láska. Je třeba ji opakovat s prožitkem, stále dokola, s plynulým dýcháním tak dlouho, dokud se mi neuleví. Případně najdete na mých stránkách www.relaxacetělaaduše.cz meditaci zdarma s názvem Já jsem láska na domácí léčení. Najdete ji nahranou i na YouTube. Můžete si ji opakovaně pouštět doma při jakékoliv činnosti. Jak dlouho chcete, dokud se vám neuleví, a vnímat ji pouze jenom jako kulisu, nebo si někdy opravdu udělat čas lehnout si a nechat se vznést do léčivých energií. Je to na vás. V letošním roce je velmi důležité si ustát svoji třetí čakru a s ní energii Já jsem láska.
Jsou pouze dvě cesty, jak uchopit současné energie. A je na nás, jak se ke všemu postavíme. Ta první je, že každý den, ať se mi děje cokoliv, se rozhoduji pro štěstí, pro lásku, protože chci na této planetě tvořit s nadšením a radostí vše, co právě dělám. Dělat i prožívat všechny činnosti s nadšením, hledat, co mě baví a těší, ať je to cokoliv. A v ten moment nám planeta Zem a její noví obyvatelé mohou pomoct a také pomohou připomenout všechny naše dary, talenty, které umíme skrze naše tvoření zhmotnit. Ukáží nám, v čem jsme šikovní, připomenou nám, v čem se nám daří a přicházejí k nám skvělé nápady a tipy, čím by jsme se tady na planetě mohli zabývat, aby nám to činilo radost a byli tak užiteční pro léčení planety i pro její rozvoj, protože jen šťastný a radostný člověk, který si užívá život tady na planetě s radostí, jí tak skrze sebe pomáhá se zvýšením vibrace. Druhá cesta v současných energiích není moc hezká, ale je to proces učení naší odpovědnosti. Pokud v sobě budou lidé cítit stav takzvané nuly, cítím se jako nula, nikdo mě nemá rád, já chudák, já oběť, myšlenky, že je všechno špatně, smutek, negativní myšlení i hovory, v ten moment bude mít tento člověk pocit, že nikam nezapadá, že ho nikdo nechce, všude ho odmítají. Je to proto, že v sobě nemá dostatečně energie já jsem láska v té podobě, jaká je potřeba v současnosti na planetě Zemi. Takový člověk potom má tendence vědomě či nevědomě takzvaně napíchávat většinou svým egem či strachem ostatní lidi kolem sebe, aby získal nějakou energii já jsem láska zvenčí. Ovšem toto nefunguje a dřív nebo později bude prokouknut a vykázán sám k sobě, aby se naučil ve svém já a své osobní sebelásce naplnit o samotě sám sebe energií já jsem láska, svojí tvořivostí, radostí a pocitem štěstí. Teprve až tuto energii v sobě rozsvítí, bude opět přijímán do skupiny, kde láska proudí. Důležitým faktorem v letošním roce je komunikace. Naučit se postavit sám za sebe, za své já. Naučit se sebevědomě a lásky plně bez ega sdělit, kdo jsem, jakou mám hodnotu a cenu, co nabízím a co jsem schopen a ochoten přijmout. Vyjasňovat všechny okolnosti různých situací, komunikovat správným tónem hlasu, který vždy zrcadlí naše ego, přijmout svoji odpovědnost za všechny skutky, které konám. A pozor také na pocit viny. Takže opět záležitost třetí čakry, ať prožíváte jakoukoliv zkušenost ve svém životě, letos se vyvarujte obviňování někoho druhého a obviňování sebe. Vina v obou směrech vytváří emoci já chudák a oslabuje vaši třetí čakru, vaše já jsem, a tím i vaši energii já jsem láska. A tvoříte tak přístup pro možnost odsávání vaší energie temnotou a tím potom oslabíte vše ve svém životě, ve svém zdraví, ve svém těle, ve své hmotě. Rada. V každé situaci komunikujte, vysvětlujte, pochopte a získejte informace od průvodců duše o tom, co právě řešíte za zkoušku, co máte pochopit, ale vyvarujte se viny směrem ven i k sobě.
Cílem nových bytostí na této planetě je, abychom si svou karmu čistili jiným způsobem než dřív. A to už ne přes utrpení a roli oběti, ale rychlým uvědoměním a pochopením. A tak proto jakýkoliv skutek, který budeme prožívat, nebo jakoukoliv zkušenost životní, se nám budou snažit ukázat hned zpětnou vazbou z druhé strany. Abychom si nacítili pocit, emoci ve své duši jako zpětnou vazbu toho, jak se cítil ten druhý v této situaci se mnou. Toto se sice běžně děje až při umírání, při průchodu do smrti probíhá i kontrola, jak a na kolik procent jsme splnili které situace, které jsme měli zažít, a tam probíhá porovnání emocí duší při určitých zkušenostech, které jsme měli zažít společně. A teď máme nově šanci netáhnout si karmu dál a vše toto prožívat a odlupovat, odčišťovat už zde, v přítomném okamžiku, a tím netáhnout si nic do dalších životů, do dalších let. Je nám pro naše dobro a usnadnění vývoje duše předkládáno zažít pocit, který měla duše v některé situaci, kterou se mnou právě teď prožívala, protože pokud tuto emoci nezažijeme, nikdy ji nemůžeme pochopit a dorovnat tak energeticky a vyrovnat tak energetický dluh. Byli jsme zvyklí si tyto dluhy táhnout dál do jiných záznamů a životů a skladovat v akášických kronikách i knihovnách, ve svých dávných záznamech. Toto je však minulost. Vše už právě teď funguje jinak. Od letošního roku je nám umožněno něco krásného, což my si třeba ani v běžném životě neuvědomujeme. Vždy jsme chtěli ze svých záznamů totiž z minulých životů vidět hlavně, na čem máme pracovat, na všech traumatech, bolestech, dluzích a tak dál. Ale málo jsme se zajímali o to, jaké máme z těchto životů a záznamů a zkušeností dary. V čem jsme díky tomu úžasní, šikovní a tvořící. Z čeho všeho můžeme vlastně čerpat jako z databáze našich pozitivních zkušeností a umění, řemesel a úspěchů ve všech směrech. V současnosti nám naši průvodci duše jako dárek za to, že jsme ochotní pouštět se své karmy pochopením a uvědoměním, i hned takzvaným odlupováním do našeho vědomí zasílají informace o tom, v čem bychom mohli sebevědomě najít své já a jakou činností je třeba se zabývat, abychom byli láskyplnými, právoplatnými obyvateli této planety. Noví obyvatelé planety jsou zvyklí na to, že všichni doplňují a tvoří takzvaná malá společenství, ve kterých každý přináší nějaký kousek toho, co umí, to, co je jeho nejlepší já. A tím se utvářejí malá společenství, kde se všichni vzájemně doplňují a společně potom tvoří daleko snadněji a daleko lépe všechno, co je potřeba stvořit. A právě teď to učí energii planety Země i nás. Proto budete mít potřebu vyhledávat skupiny, kde se cítíte dobře, kde cítíte svou vibraci já jsem láska, ať je to v práci, rodinách, přátelstvích nebo různých seminářích a kurzech. Pokud vás někam vaše energie přitahuje nadšeně srdcem a s láskou, je to přímo vaše společenství, do kterého v tu chvíli zapadáte svoji energii já jsem láska. Naopak, pokud přijdete někam, kde vaše vibrace neodpovídá společenství, kam vstupujete, budete mít pocit, že musíte odtud odejít, případně vás to odsud naprosto vytlačí.
rada pro okamžik, kdy jste dobrovolně v nějakém společenství, kde jsou namíchané energie a vy najednou máte pocit, že se cítíte, že upadá vaše energie dolů a jde na nulu, začněte v sobě vědomě stále opakovat a uvědomovat si sílu mantry já jsem láska, aby vaše energie mohla vystoupat výš a stoupat vzhůru a v určitém okamžiku zvýšené vibrace se vždy přidá někdo z tohoto kolektivu k vám, ať už hovorem či úsměvem a podobně na znamení toho, že ve stejné vibraci jako vy. Protože pokud vás to do nějakého společenství pustilo, pak tam určitě naleznete alespoň někoho, kdo vibruje ve stejné výši frekvence. Já jsem láska, jako vy. Jen se nesmíte nechat stáhnout dolů do nuly, ale být svítícím světlem, já jsem láska, a tím znovu vyprovokovat spojení celku, který poléčí vibrace nula, případně takový člověk, který je narušitel těchto vibrací, nebude schopen ustát energie, já jsem láska, a odejde sám pryč. Jen nezapomeňte i vy. Vždy máte možnost odejít a nic nedělejte s pocitem trpím. Dále budou letos pokračovat i hromadné odchody duší z této planety, protože v jejich plánu a knize osudu již není přizpůsobení se nové energii, já jsem láska. A tak jim bude umožněno při hromadných odchodech takzvané hromadné smrti větší a rychlejší průchod do vesmíru k dalším učení duše. Dále je i spousta duší, které jsou velmi vědomé a svou vyzrálostí duše pomáhají zde na planetě i lidem kolem sebe, ale dostanou nabídku být pracovníkem světla mimo tělo, mimo lidství. Být pracovníkem světla z vesmíru a tudíž se budou snažit dostat co nejrychleji nahoru. To možná kolem sebe vidíte a vnímáte. Jsou to rychlé smrti úžasných lidí, kteří ovlivňují svým srdcem a láskou spoustu lidí kolem sebe a většinou tyto duše vědomně začnou rychle odpojovat svůj mozek, aby se dostali zpět do vesmíru, což jsou různé typy mozkových příhod a nádorů, různé nehody, úrazy, rychlé diagnózy těla, nepochopitelně pro nás v lidské podobě u mladých a úžasných lidí. Jenže tyto duše právě dostaly nabídku proto, aby mohly být průvodcem lidstva ve větší míře a neomezenosti a tudíž musí zpět do vesmíru, protože v lidské podobě máme možnosti pomoci pouze omezené. Takže nezapomeňte, že naším úkolem je každé ráno, ať se nám děje, co se nám děje, uvědomit si, že den s tímto datumem je navždy poslední, protože už se nikdy tady na planetě toto datum opakovat nebude. Je naší odpovědností prožít ho co nejlépe, jak umím, a šťastně s radostí a s nadšením, nepitvat se ve starých věcech, odkládejte také a odloupávejte vše ze sebe, ale nepitvejte se ve starých bolestech a ublíženích. Snažte se žít jako laskavá bytost a nejlépe, jak to umíte. Co bude třeba odloupnout, se odloupne samo. Budeme to cítit jako náraz, cuknutí, srážka, bouchnutí, cvaknutí, tak, aby došlo k pochopení. A vždy si jen uvědomte, ano, pouštím se něčeho ze své minulosti a pouštím se, odlupuji všechno, co už nepotřebuji. Je třeba třídit odpad, ale tím není myšleno třídit odpad hmotně venku, ale hlavně začít u sebe a třídit odpad v nás. To znamená emoce pouštět, nedržet, ale klidně a s láskou. Staré zášti, staré křivdy pustit, nevracet se k tomu, ale nedržet je ani v sobě,
prostě jen tak pustit a odloupnout. Vytříte si také všechny staré doklady a papíry, fotky. Vyčistěte telefony, staré zprávy, kontakty, Facebooky, počítače od všech starých záznamů, fotek, vzkazů, vzpomínek, které jsou bolestné. Vyčistěte i všechny zápisky ze starých seminářů, kde jste v nějaké situaci, kterou jste řešili, zapisovali poznámky pro svou cestu duše. Vyhazujte, likvidujte, čistěte svá srdce i své duše, své domovy světlem a láskou. Všude, kde se objeví volné místo, pak vložte energii Já jsem láska, tak, abyste se cítili hezky, lehce a šťastně, protože štěstí není věc osudu, ale je to věc volby, pro kterou se musíme každý den vědomě rozhodnout, ať se nám děje v životě cokoliv. Přeji vám, ať se vám vše daří nejlépe, jak je to pro vás a pro vaše duše prospěšné. S láskou, Sarah Weber Šťastná.